Paní Šumová v tomto věku si udržuje nadhled, udržuje si humor a já jí přeju do dalších let, aby zůstala takto usměvavá v pohodě, aby to zdravíčko sloužilo, aby tady hlavně s námi byla co nejdéle. Takže moc a moc přeju všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Nejstarší Litoměřičanka paní Vlasta Šumová v domově na Domském pahorku oslavila 103. narozeniny. Neuvěřitelně fyzicky i duševně vitální seniorka 40 let na základní umělecké škole vyučovala hru na klavír a hudba se stala její celoživotní láskou. Není proto divu, že se ve špalíru gratulantů objevila řada hudebníků, mezi nimi třeba Áda Škarda. Paní Šumové poblahopřál také starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč, tajemník městského úřadu Milan Čigáš, vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renáta Jurková a ředitelka základní umělecké školy Litoměřice Dominika Valešková. Paní Vlasta Šumová se těší dobrému zdraví, čte bez brýlí a nepotřebuje naslouchadlo. Živě se také zajímá o společenské dění a všechny v domově pro seniory na Domském pahorku nabíjí pozitivní energii.